Dobrý den, dnes bych vám chtěla nabídnout krásný rodinný dům, který se nachází v Plzni na Výsluní. K domu náleží dvě parkovací stání a krásná udržovaná zahrada, která díky zeleni nabízí spoustu soukromí. Tento cihlový dům je postavený v roce 2013. Voda je řešena z vlastní 18-metrové studny, odpady jsou řešeny jímkou. Vytápění zajišťují krbová kamna na tuhá paliva. K domu náleží krásná terasa a již zmíněná krásná udržovaná zahrada. Pokud se vám tento dům líbí, zvu vás na prohlídku. Jmenuji se Martin Strašík. A já Sara Němcová. Budeme se těšit.